Ali v pohodě, doufám, že to nám přehrám na trénink. Jo, ona je rychlá, ona zrychlila ty vod, neuvěřitelně moc. Alenko, pojď. Pojď, zaber! Pojďme! Dejte si přednost, klidu. A pojďte, hoši, a naplno! Minulý týden stála příložitý 56,87. Na kapitě. Pomal, klidu, a pojďme. Teď to záleží už na Pavlovi, vole. That's it.